Vítáme vás do dětí a mládeže na Stodolkách, kde se právě koná Cesta světel. A my se půjdeme podívat, jak se takové světýlko vyrábí. Můžete nám zkrátce představit, jak probíhá výroba světýla? Určitě, takže nejdřív si děti zakoupí lampičku společně se svíčkou a s krajkou tady v naší pokladně a potom přijdou sem k nám a tu krajku tam nalepí a potom jim pomůžeme udělat ještě poutko z drátku. Kolik dětí si dnes u vás vyrobilo světýlko? No, tak odhadujeme to, že přišlo asi tak kolem 40 dětí. Přijde ti výroba těžká? Ne. Ne. Jo. Trochu. Pomáhá ti s výrobou někdo? Ne. Jo. Ani ne. Tady kamera. První přátelství u kamene byl pocit. Světlo ubývalo a zemi přibývalo. A tak drouci, že už nikam nepovedlo. Jenom musel tatínek, matřičko vyslíkat, že se k ním přijde s maminkou. Jak dlouho jste se připravovali na vystoupení? 2 dny. Asi tak. Jak vznikl nápad na téma broučci? No, dostali jsme ho jako zadání k cestě světel. Těšíš se na průvod? Jo, těším. A ty se těšíš na průvod? Jo. Ano, těším. A ty se těšíš na průvod? Jo. Já mám právě vedle sebe organizátorku Eriku Mikanovou. Dobrý večer. Dobrý večer. Jak byste popsala Cestu světel? Cesta světel tento rok byla propojená s předškolním oddělením, kdy vlastně tam měli halloweenské odpoledne, takže tam se děti chodili bát a u nás vlastně si přišli vyrobit světýlko neboli lucerničku, se kterou jsme potom společně šli do průvodu až sem k jezeru, kde bylo naše další oddělení a to jsou lodní modeláři a ty nám právě představují svoje lodičky, jak jsou krásně večerně osvětlené. Zároveň tam také bylo přednes dramatického oddělení o broučkách, jak teda se chystali na zimu. Děkuji. A jak byste zhodnotila letošní účast? Letošní účast je strašně veliká. Tady už čekáme asi 15 minut a průvod stále nedošel. To asi takových 300 lidí. Děkuji. Další Cesta světel je za námi a my se na další můžeme těšit zase za rok. Za DTV 13 Veronika Loková.